prostředkem smlouvy jsou peníze, o ty ne. Kdyby šlo o tu mrkev a její hodnotu, tak by řekl, jako proč stavit na poli barák pro mrkev, když ji tam může vypěstovat. Má to svoje logiku? Můžu k tomu poznám? Ano. Toto je asi klíčová věc, je otázka půdy a víry. To je základ prostě strategie křesťanovíců, jako byl Ulianov a Bronštejn, kteří právě na toto zahráli a vlastně zničili základ kultury a de facto způsobili tento chaos, který, z kterého se prostě nemůžeme vyhrabat. Takže jako půda není jen základní bohatství venkova, je to základní bohatství prostě každého člověka, který hledá smysl života. A dneska to vidíme, dneska vidíme to úplně frapantně, že se staví na nejúrodnější půdy, já žiju v Trnavě, a prostě nejúrodnější půda, která je okolo Pezinku, v Slovakia, se staví na zelené louce třeba z Pežoci, která 300 hektarů nejlepší půdy, kde pšenice dávali 80 hektarů v provozu. To je neuvěřitelné, to je, ale to prostě, to by si měl štípit každý, nejenom z venkova, ale z města. Vůbec každý člověk, farář, starosta, zastupitel, že prostě půda, ničení půdy je ničení lidské duše. Já bych nás to teda navázal, pane, děkuji za ten příspěvek, navázal jako v tom, že vlastně toto, co se děje, všichni vidíme. Jako já si myslím, že není člověk, který by to viděl. Teď je otázka, jako co jsme schopni v tom postavit, protože, jak říkáte, přes 90% vlastníků půdy ani nehospodaří. Takže to vlastně i v zákoně je napsáno, že půda je národní bohatství. Když jsme byli na ministerstvu zemědělství, teda na ministerstvu životního prostředí a řešili jsme tam jednu věc, která je taky součást toho projektu, co se týká ochrany půdy, tak nám pánové řekli, vy si myslíte, že my máme takovou moc, že to můžeme změnit. A my jsme šli bojovat třeba kolem ty obrazovky se tady u těch hranic dělali. My jsme šli bojovat, to došlo tak daleko, že chtěli zrušit zákon o ochraně půdy. Takže jako, já bych říkal, tohoto by se nedostal, nezabýváte, ale budujme už v myšlenkách to nové, jo, protože toho špatného je dost. Základní bohatství člověka, to je věc, které si málo kdo u sebe váží. Základní bohatství člověka je jeho osobnost. Všimněte si, když je tady stojí člověk a jmenuje se Rukovně Vrgáč, to je osobnost. To není pan Hradil, to je někdo jiný, to jsou dvě osobnosti a v přírodě je to tak, že tady roste červená kytka, tady roste modrá kytka a oni sebe jsou schopni vyměňovací energii. Oni nejsou jenom barvné kvůli srandě králíkům, jo? Ale oni prostě si dávají energii. Oni přijímají taky do půdy to, co ta půda potřebuje. A tato osobnost člověka je nedotknutelná ve své důstojnosti. Celý problém je v tom, že my máme tendenci druhým říkat, co mají. A jestliže třeba ta modrá chytka budete červené vykládat, co má dělat, tak mi řeknete, ani jedna z nich nebude k ničemu. Jo? Protože každý, ať rozumí svou osobnost do té míry, že vyzařování jeho aury nebo jeho nitra jako osobnosti bude působit do vzdálenosti 10, 50 metrů, 100 kilometrů. Že zanedbáváme všichni vyzařování člověka, jako prostě síly, které s člověkem souvisí. To není vyzařování vůli. To je vyzařování půdy jako části přírody a vyzařování člověka. A buď vznikne harmonie nebo ne. Samozřejmě pokud je ta harmonie, a ještě tomu nerozumíme, protože lidstvo se vyvíjí, tak je potřeba, aby byla etika těch vztahů. To se právě je popsané v té duši toho manažera, vlastně co je v etice vztahu. My samozřejmě musíme respektovat zákony stvoření, ale ne každý je schopen pochopit hned zákony stvoření, na to jsou životy, na to, aby to člověk jako všechno pochopil. Tak se stanoví pravidla, ale ta pravidla musí být živá. Nelze prostě stanovit někomu něco, co musí a nemusí dělat. Já se vždycky zastavím v nějakém společenství, protože člověk prochází různýma společenství, to je jedno, jak se mluví. Jo. A vždycky prostě najednou se v tom společenství cítím, že nemůžu roztáhnout křídla. No prosím, jestli můžu odejít, když mi v tom brání, abych ty křídla roztáhl, tak bych těma křídlama vykleskám a stejně si odejím kanci. Prostě je tady volnost. A ta volnost je právě v té nedotknutelnosti, v etice, ve vztazích a úctě. Proč já bych měl bránit někoho, aby byl roztáhl křídla a byl šťastný? Vždyť si zeberte třeba, já to třeba řeknu z příkladu manželství.
Moje paní si přeje, aby byl třeba takový, jak ona si představuje. Já si přeji, aby ona byla tak, jak si já představuji. Ale představte si, že ona, ta moje paní, bude taková, jak si představuji, jak by měla být. No a když já se sám se sebou nesnesu, jak se pak smesu se svojí paní. Nech si moje paní prostě jak umí, ať je ušlechtilá, čím bude ušlechtilejší a bude mít doplňující vlastnosti ke mně, tím já budu šťastnější. Jestliže já budu sám ušlechtilý a budu vidět souvislosti života, tak tím nejlépe pomůžu svému blížnímu, protože jenom svým vyzařováním a klidem mu dám to, co on právě potřebuje, aby získal vnitřní klid a harmonii a i tu sílu, kterou můžu dát. Takže vztazích úctě k věcem, není to jenom úcta k lidem, ale úcta k věcem. Já to můžu říct třeba na vztahu ke včelám. Když jsem si četl od pana Steinera, myslím, že to jsou to kosmické síly a o včelách a tak dále, tak jsem se zamiloval do toho, jako určitě víte, co to je zamilovanost, ale když se zamiloval do těchto věcí, tak jsem se zamiloval do těch obrazů, které byly kolem. Že když jsem to četl asi za týden znovu, jo, tak roj včel přistál asi ve vzdálenosti 50 metrů ode mě. Samozřejmě jsem běžel za včelařem, zebral jsem si od něho vodku, mezi tím včely uletěli. A říkal, to tak nemůžeš dělat. Jo, to musíš všechno nachystat, tak jsem si všechno nachystal. No a jednoho dne jsme měli, bylo to koncem května, takovou slavnost domácí. A v té doby tam jsou. Říkám, od té doby nevadí, že mě píchnou, jako by, to je pohoda. Nakonec si zeberte, včel včely není, zejména v tom, aby dělali tam provádství. Ale vyzařování na úrovni kyseliny mravenčí oživuje všechno, čeho se dotýká. A tak i člověk tím vyzařováním svým stavem prozařuje všeho, čem se dotýká, oživuje. Vnáší do toho ten princip lásky. Tady toto jsou ilustrační obrázky, jo? V této souvislosti doporučuji návštěvu muzea v Naháči, postavu Juraja Fandry. Přesně tady to. Dobré. Je to naprosto komplexní osobnost, nejen ke krajovým odrůdám, ke včelám. Vracím se jako k tomu vyzařování, k tomu člověku. Samozřejmě to ilustrační záběr, ale víte člověka, že něco vyzařuje. Když ty joviny třeba pracují na těch věcích, oni pracují s tím zářením. Ale i země září. A teď je otázka, jak ten dotyčný člověk se sladí s vyzařováním země. Je to třeba si uvědomit, kdo jsme, když jsme hostem na zemi. A jestliže vnímám vyzařování a vnímám proměny, tak jsem plnohodnotný tvor. Nakonec, víte, jaká je nejlepší finta, aby se udělal pořádek z lidma? To nevymyslíme. Příroda postupně svými inteligentními silami začne změnit vyzařování země. Postupně. A jestliže člověk živý, tak to vnímá a začne uspůsobovat své život pro vyzařování země. A taky člověk má právo žít na zemi. Jestliže si vytvoříme civilizace, kde se izolujeme od země, tak dříve nebo později přijde pohroma, katastrofa, protože my to neslyšíme, vys to najdi, nebo vys, já nevím, kde to bylo, to tsunami tam, to prostě vymete, příroda vymete, to není proti člověku, ten člověk neslyšel, ty volali tam ty bytosti, už se s kterýma berte, protože už se to valí. Žádné zvíře tam zahynulo, kromě domestikovní, protože ty neměli jinou možnost, jedině člověk neslyšel. Takže tomu vyššímu stačí, aby začal změnit vyzařování země. Všimněte si, brambory odcházejí. Měnilo se vyzařování, že tady nemají místo. Hrozno výnové odchází a můžete to prášku a čím chcete. A to prostě vyzařování už to nepodporuje. Takže my jako lidé můžeme vytvořit systémy umělé. Takže pak chodíte do supermarketu, ale nedostanete to, co vytváří záření. Takže můžete nakupovat, co chcete, je to dobré, naplníte se, ale nejste prospěšní ani lidem, ani okolí. Jen člověk plní své břicho. Já bych to možná teď trošku zkrátil, protože i to, co jsem vám říkal, je potřeba cítit to vyzařování. Je potřeba si udělat pořádek, vyčistit vztahy, nejenom s lidmi, ale vztah s půdou, je potřeba si vyjasnit. To prvé, jak jsem vám říkal, ty včela, zemdlovací. Ono jako, když se na to díváte, jeden hektar má až 10 tun živých organismů. Jako to jsou tohle, to je síla. Dneska se počítá v zemědělství dobyčí jednotka, to je zhruba 500 kg živé váhy, to je jedna kráva, no ale co na to je tam žíža. A odborníci na silnice to zhrnou, dělají skrývku, udělají z toho hromadu, říká ochránějící na půdu. Zničili. Protože půda není, nemohou o půdě, jako těch 30 cm, ale je to vlastně biosféra sahající do hloubky desítky, stovky kilometrů, že země je organismus. To je právě v té práci
o zlatý klíček se to jmenuje, o těch bytostech přírody. Takže ke krajině, k vodě. Všimněte si, dneska všichni blázní s chřipkou. Chřipka je vysychání orgánů malého mozku. Jo? Projeví se to prostě na tom. Ten organismus je tak oslabený, že nakonec to vyzařování pustí chorobu podle zárovky k tomu organismu. Živým chorům, ať jsou jacikoliv. Všimněte si, že jestliže jíte třeba, nejíte, jste vegetariáni třeba, ale jíte třeba potraviny, mléko, maso, vejce a se to z vystresovaných zvířat, tak ten stres přechází samozřejmě do vás a udělá to v tom záření díru. Když si dá člověk štamprlínku, třeba slivovice, ono to není špatné. Když si dáte druhou, tak si uděláte do této oblasti díru, ve se to má. Není to vidět, ale prostě funguje to. Funguje to velmi dobře. A každý z vás vnímá vyzařování, ať už to vidí přímo, anebo to vnímá, prostě vidí, že tam člověkovi něco je. Krásný výraz očí, výraz tváře, jako nepotřebujete být naštudovaně nebo cvičit zvláštní techniky. Vztah potravina. Já bych řekl, dneska se nejí. A to je zprosté, co bych tady řekl. Protože seberte si, jestliže přistoupíte k jídlu, tak je potřeba, i když není kvalitní, zavoláte znovu ty síly, které to tvořily. A vlastně ty síly vám to požehnají, pokud ten člověk má to vyzařování ušlechtilý. Je byl krásný zvyk modlitba před jídlem. To není jenom proto, že tam někdo něco řekne, vytvoří, ale vytvoří atmosféru, kde té potravině se vrátí její vitalita. Dokonce mi říká jeden pán, že při každé modlitbě pravidelně u toho stolu vzniká mu krásný zlatý, ale on to viděl, já to nevidím, takže jako já to přijímám. Nakonec ve starých domácnostech, jako ještě minulých století a předminulých století, když začal hořet, víte, co se první vynášelo? Stůl, kaposta. Jo, dneska se nevím, co vynáší asi spořitelní knížka, karmičík asi. Je to není, asi to není vůbec vidět. No, ona to mám asi na špatném. Je to aspoň trošku vidět? Asi na sebe. Vidně odstavní pohledy. Zkuste to zajít. To teda předužívat. Dělejte, budou tam chybí, ale tak, abyste to viděli, protože toto právě patří k tomu managementu. Dejte to tak, to stačí. Dobré, já nevím, to asi jsem to tak dobrátil. Dívejte, hodně důležité je křivka lidské úsilí. Neberte to v tom, že chodíte někde do práce, nebo že se o něco snažíte, ale ve všeobecnosti. Je tady stupeň plnění nějakého úkolu, ať už je to život, nebo ať už je to vztah lidem, a je tady čas a pracnost, to je dané problematiky. Důležité je, že vlastně ta křivka na to, aby člověk splnil třeba úkol v dnešní době na 80%, je potřeba 8 hodinová pracovní doba. Víte, že výkonnost člověka je stavěna na 8 hodinovou pracovní dobu. Ale aby jsme byli efektivnější, tak potřebujeme splnit úkol na 95%. Firmy, které plní dneska úkoly na 95%, jsou prosperující. Takže aby soběstačná společnost byla prosperující, musí plnit úkoly minimálně na 95%. No ale k tomu, podle křivky výkonnosti, potřebujete 16 hodin. Jeden přítel mu říká, to se udělá jednoduše. Den má 24 hodin, nebudu spát, mám dalších 8 hodin, jo? Takže už mám 32 hodin. Samozřejmě je to žen. No, dívejte, aby člověk dosáhl vyšší efektivity, to znamená, aby ty úkoly, které dělá, aby vlastně kvalita těch výrobků zůstala, čili to, co udělá, ať má hodnotu, musí zefektivnit činnost. A jaký zefektivní? Tak říkám, budu jít v práci, ne, výkonnost člověka spadne, čili jeho kvalita se poškodí. Abych zvýšil výkonnost toho člověka, musím nahlédnout do metod, jak to dělat. A dalším je jedna věc, že kvalita produktu, ať je to cokoliv, to může být lidská činnost, to může být, to řekl produkty i láska, jo? Nebo vztah mezi dvou lidí, láska, ne, vztah mezi dvěma lidmi, tak je potřeba respektovat. Kolik z toho udělá člověk, my si myslíme, že to uděláme všechno. Kolik udělají síly přírody? I ty síly přírody celé životy podceňujeme. Člověk je schopen udělat těch 10%. Zbytek už udělala dávno příroda. Jestliže my navážeme díla přírody, tak vlastně začnete rozkvět, začnete rájet pohled. Čili jedna důležitá věc, udělat si pořádek v sobě, ale podívat se, jaké síly taky v přírodě působí.